Právě probíhá zkouška rozhlasu. Jedna, dva, tři, osobní vlak, rychlík, spěšný vlak, 23.56, 23.48, řazení vlaku, za lokomotivou je vůz první třídy. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Rychlý číslo 770 peronka výjimku R16 společnosti České dráhy ze směru Prahy nádraží. Pravidelný příjezd 10 hodin 20 minut, který dále pokračuje ve směru Protice, Plzeň hlavní nádraží, Klatovy a železnou dráhu bude na svém příjezdu asi 5 minut omluvit. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit.